Centrem mu nepomáhá prošly tisíce dobrovolníků. Jednou z nich je Lucie Říhová. V centru je od samého začátku. Do Muny pomáhá jsem se přihlásila vlastně úplně v první vlně covidu, protože já učím na prvním stupni a chyběla mi práce s dětmi. Tím pádem školy byly zavřené a já jsem prostě chtěla učit se s někým, doučovat někoho. Právě doučování je teď pro centrum prioritou číslo jedna. Každý čtvrtek se ho na pedagogické fakultě účastní i děti s odlišným mateřským jazykem nebo ty ze sociálně znevýhodněného prostředí. Lucie Říhová za svou pedagogickou činnost získala i ocenění. Mě nejsilnější vlastně zážitek, za který jako může Muny pomáhá, tak je to, že jsem byla nominovaná loni na cenu pana rektora. Kdybych se vás třeba zeptala na nějaký jako zážitek přímo, vlastně přímo v té akci, když jste pomáhala, tak máte nějaký takový? Asi nejvíc ty posuny vlastně těch dětí, když třeba mám nějaké cizojazyčné dítě nebo jo, s nějakým odlišným mateřským jazykem, tak vlastně vidět to, jak se jako fakt jako zlepšuje. Druh práce dobrovolníků je ale různorodý. Odvíjí se od toho, jestli je období krize či klidu. Dobrovolnické centrum za dobu své existence pomohlo vyřídit, řekněme, tisíce žádostí o pomoc. Od těch malých, od doručení nákupu seniorovi nebo třeba jedné roušky po ty velké, kdy jsme pomáhali, stovky lidí pomáhali odklízet trosky na tornádu, pomáhali tisíce lidí překládat na krajském asistenčním centru při pomoci Ukrajině. Dobrovolnictví je pro řadu studentů jedinečné. To prostě člověku vyvolává takové pocity, které vás nic jiného asi nevyvolá. Jako kdyby to, že dělat to bez jakýhokoliv nároku na cokoliv, vlastně jenom kvůli tomu, že vás to baví a že vás to nějakým způsobem naplňuje. Takže za mě je to prostě ten pocit, že jsem součástí něčeho jako většího a že můžu být někomu prostě nápomocná. Informace o tom, jak se stát dobrovolníkem, stejně jako přehled všech důležitých událostí a kontaktů jsou k dispozici na webu www.munipomaha.cz. Pro Muny TV Martin Vojtíšek a Kateřina Horská.